Slunce má 8 planet. Protože tady je Slunce, to už víte. Merkur, Venuše, Měsíc, co bývá tady, a tady je Země. Takže Země se točí, Slunce taky, a tady je světlo a tu není světlo. Takže tu není Slunce ani tu není Slunce. A tu je Slunce. A víte, proč se jmenuje toto? To je Mars.